Ahoj děti, jsme na straně 25, nadepsané B9 a pokračujeme již čtvrtým cvičením, které má jaké zadání? Spočítej a napiš plus minus. Tak sem budeme psát ta znamenka. Mám číslo 11, a co musím udělat s trojkou, abych se dostal ke 14? No, 11 a zvětším to na 14. Takže když už říkám zvětším, tak přičítám. 11 plus 3 rovná se 14, to je jasný. 3, jsem na trojce na číselné ose a za pomocí šestky se mám dostat na devítku. Zase, no tak z menšího čísla na větší. Přičítám. Jsem na čtyřce. A co mám udělat s jedenácti, abych se dostal na patnáctku? Zase přičtu. Jsem na dvanáctce. Co mám udělat s dvojkou, abych se dostal na nižší číslo? Mm -hmm. tak konečně je co na odčítání. No, a ty další dva sloupečky po téhle ukázce jsou na vás, a já si myslím, že po přerušení videa si je zkontrolujeme a vy to budete mít všichni správně. Tak, říkejte. 11, doplňte. Plus 4 rovná se 15, 12. Minus 1 rovná se 11, 14. Minus 3 rovná se 11, 15. Minus 3 rovná se 12. A už říkejte jenom, výsle, jenom znamenka, pardon. Plus. Cože? Jo, minus. Plus, někdo klidně můžete říkat a a bez. tady je taky a. Podíváme se na řešení. Svítíme zeleně. Fajn, měli jste to všichni správně. Hm? Jsem rád, že jsem to dobře předpověděl.